dnešního videa a dnešní video bude unboxing na tuhle outdoorovou kameru Niceboy Vega 4K. Kamera mi přišla před chvílí, takže ještě není jakoby rozbalená, nerozbalovala jsem ji, akorát z téhle krabice, v který to přišlo, kde to bylo zabalené v bublinkách a ještě v takovéhle folii. A budeme teda rozbalit samotnou kameru. Už z obalu napovídá je, že kamera umí natáčet ve 4K a 2K při 15 snímcích za sekundu. Umí fotit ve 12 pixelech a má úhel 170 stupňů. Samozřejmě Wi-Fi a tohle teda najdeme v balení. A jdeme si teda rozbalit. Samotná kamera vypadá teda takhle, je maličká a taková prostě roztomilá. Má teda dvoupalcový displej. A tady je teda příslušenství, kterého je teda vážně hodně, sami vidíte. Takže jdem se teda nejdřív podívat na to. Tady máme nabíječku. Držák na stativ, vyměnitelná dvířka, nějaký držák, šrouby na držáky, tady máme pásku, která je na dálkový ovladač, který je tady, takže páska a dálkový ovladač. Další páska, která je teda další. Jednorázové pásky. USB kabel. Další držák. Držák na kolo a další takové držáky plus čistící hadřík a tady vlastně ještě příchytky na helmu. Tady máme kompletní návod na obsluhu v češtině a návod na obsluhu dálkového ovládání. Takhle teda vypadá samotná kamerka bez vodotěsného pouzdra. Plus kamera je teda voděodolná ještě do 30 metrů.